Úspěšnost pořádání drakiády je hodně závislá na počasí. Ideálně slunečno, větrno, bez deště. V Josefově tentokrát sice bylo počasí ne na draka, ale ani tak to rodiny s dětmi neodradilo, aby toho svého draka zkoušeli poslat do oblak. Jaká bezvadná akce tady dneska je? Tak ta bezvadná akce měla být drakiáda, naše tradiční, ale díky tomu foukal od rána vítr, sem tam přeprchalo, děcka přišly na začátek drakiády, ale začalo nám tady poprchat, tak rodiče vyhnali se převlézt a už to asi pomalu začne končit, nebo si přijdou opět ty špekáčky, na které všichni toužebně očekávají a věříme, že se pobaví tam a nebude jim vadit sem tam nějaká ta kapka vody. Kdo akci pořádá? Tak akci pořádáme tradičně my, obec Josefov, a už je to, já nevím, snad nějaká 20. drakiáda. Děcek sem chodí podle počasí, ale letošní rok počítali jsme s tím, že když bude foukat, tak že ten vítr to odnese, ale přesto trochu zapršelo. Co všechno jste pro děti připravili? Tak nakoupili jsme draky, špekáčky, mají tam nejrůznější cukrový občerstvení, kokina, pitíčka, takže občerstvení tak, jak bývá u nás zvykem. No a doufáme, že to děcka všechno zblajznou. Ono pustit takového draka, to tedy není žádná sranda. Důležité je se pořádně rozběhnout a hlavně chytit vítr. No a když ten správný vítr prošvihnete, tak to je jako kdybyste promeškali rybářský záběr na udici. Jsme si to taky zkusili dneska, jak se s tím běží, jak je to náročné vlastně fyzicky. Málem jsem tam nechala plíce, stejně se nám drak nepodařil dostat nahoru. Hezky jsme draka teda polepili naším logem. Pojmenovala jsem ho Jižňák. Je, počkejte, teď to možná půjde. Odmotávej se. Pojď. Utíkej. Pojď. Vítr takhle. Ono je totiž důležité, odkud kam běžíte. A letí! Poradit jsme si nechali od těch zkušenějších pouštěčů draků, od dětí. Karolínko, jak jsi užila dnešní pouštění draků? Moc mě to bavilo. Na co jsi se úplně nejvíc dneska těšila? Na pekání špekáčku. Míšo, jak jsi užil dnešní pouštění draků? Dost, moc mě to bavilo a teď se asi půjdu opět špekáček a půjdu se převlec, protože jsem celý mokrý. Dneska moc nevyšlo počasí, že? A i tak se ti podařilo draka dostat k oblaku? Jo, podařilo. Jak jsi na to šel? Můžeš to trošičku popsat? No, vzal jsem si draka, trošku jsem se ho namotal a potom jsem se rozběhl a potom jsem ho začal jako kdyby rozmotávat. A potom mě už letěl. A počasí tě neodradilo? No, ani ne. Nevadí mě to, když prší. Ono to bylo náhodou docela fajn, že tady bylo hodně místa, protože já jsem si mohla zaběhnout ty 3 kilometry, které jsem si jako chtěla dneska stejně zaběhnout, že v dešti, jako kdo by nechtěl běhat v dešti. Takže si myslím, že za nás úplně super akce.